Děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane ministře, dámy a pánové, takže tady máme ty dva tisky, 377, 384. Já stručně vás provedu těmi pozměňovacími návrhy, které máme u tohoto tisku ve spolupráci koalice opozice. Zaprvé bych chtěl tedy připomenout tu terminologii. My jsme na to narazili jak na podvýboru pro exekuce, tak na podvýboru pro ochranu spotřebitele. Já bych vás všechny poprosil i v rámci toho cíle, který máme, to jest komunikace směrem na venek, aby se tam přihlásilo co nejvíce lidí, co nejvíce dlužníků, aby jsme to pojímali nikoliv jako milostivé léto, které v těch lidech vyvolává pocit, že tady máme nějaký třetí díl a pokračuje to a nikdy to neskončí, ale jestli se vám nelíbí milostivý podzim, tak používejte něco jiného, ale prosím ne milostivé léto, protože pak v těch lidech to vyvolává dojem, že tady znovu máme opět tady máme ty případy, kdy člověk zaplatí jistinu, je mu odpuštěno příslušenství a týká se to soudních exekutorů, což v tom případě není pravda. Takže je to, za mě je to milostivý podzim a týká se to případů těch daňových exekucí. Ta rozhodná doba je 5 měsíců, to je potřeba připomenout, od 1. července do 30. listopadu, ale to rozhodné datum, na to se mě také často ptají, a i v tomhle bych poprosil pana ministra i ministerstvo o komunikaci, to rozhodné datum je 30. září 2022, to znamená, není možné, aby třeba teďka někdo přestal platit s tím, že my tady jako ještě vedeme ten legislativní proces a on se tím pádem do budoucna tomu vyhne. Tak a teďka ty pozměňovací návrhy. My máme 4, 2 se týkají 377, 2 384 a směřují v zásadě k tomu, aby to bylo jednak podobné nebo vlastně stejné, aby to bylo srozumitelné a aby tam vlastně do toho zapadly všechny případy. Pozměňovací návrh pod číslem 2561 představí můj kolega Marek Výborný a týká se toho, aby vlastně v těch splátkách, jak už tady avizoval pan ministr, aby to bylo umožněno i těm, kteří už jsou v té daňové exekuci. Tady totiž nebylo řečeno to, že tento milostivý podzim se týká těch dluhů, které jsou v různé fázi vymáhání, jo, těch pohledávek. A najednou by ten, kdo je v exekuci, tak by mohl to zaplatit najednou, ne ve splátkách. Ale pak je tam důležitý pozměňovací návrh, který najdete pod číslem 2563, který je to pozměňovací návrh můj a Marka Výborného, a ten se týká v zásadě dvou základních věcí. Za prvé rozšiřuje tuto oblast o zdravotní pojištění, jak jsme avizovali a jak já jsem avizoval v tom prvním čtení. Protože to zdravotní pojištění není. My tady řešíme tisk 377, to je sociální zabezpečení, sociální pojištění, 384, to jsou finanční úřady, to jsou daně, celní správa a podobně, ale úplně z toho vypadlo zdravotní pojištění. A ta čísla, která jsme měli, a která jsme se dozvěděli na tom podvýboru, a my jsme vlastně znali z toho milostivého léta, tak ta říkají, že třeba u VZP 2/3 si VZP vymáhalo přes exekutory, to jsme řešili tím milostivým létem, ale třetinu si řešilo takzvanou tou daňovou exekucí. A ty najednou byly z toho vyčleněni. Ty nespadly do toho milostivého léta. Tak aby spadly do milostivého podzimu, tak je potřeba je tam dát. A k tomu slouží ten pozměňovací návrh 2563. No a pak je tam ještě jeden detail, na který je potřeba upozornit. A to je prosím pěkně paragraf 6, odstavec 9, to už je pro fajnšmekry. To už je pro fajnšmekry a to jest, aby v momentě, kdy my to umožníme, aby se do toho splátkového kalendáře vešli i ti, kteří mají daňovou exekuci, tak aby v momentě, kdy se jim strhává ta částka ze mzdy, tak aby se to použilo na tu jistinu. Já tady nebudu řešit detaily, to se asi řekneme ve třetím čtení nebo na podvýboru, protože nejste v takovém detailu, ale má to přesně tu logiku, kterou my od toho očekáváme, aby ti lidi do toho šli. V případě, že ta jistina je vyšší než ta jejich splátka, tak se po ní budou chtít peníze navíc, ale v případě, že ne, tak aby se ty prostředky použily právě na tu jistinu a bylo umožněno i lidem, kteří mají vyšší dluhy než těch 5 000,
tak aby mohli využít splátkového kalendáře, což je benefit, který nebyl v milostivém létu. Tolik tedy ve stručnosti ty pozměňovací návrhy, já se pak přihlásím k tomu číslu, předpokládám, že Marek Výborný se přihlásí k tomu prvnímu číslu a vlastně v podobném duchu to bude i u 384, ale kde jsme navíc řešili ještě nějaké jiné věci. Já vám děkuji, zkrátil jsem to maximum, já vám děkuji za pozornost. Děkuji.